Čabas lidi, vítejte u nějakého, já nevím kolika tého dílu, mě to 20 něco, úplně si nejsem jistý, ale můžete si všimnout, že je tady trochu změna, mám úplně jiný hlas, na který nejste zvyklí, protože jsem si koupil nový mikrofon, tam ten už mi pomalu začal blbnout a tenhle je teda kvalitnější, jelikož je to studiový mikrofon, takže bych měl být celkově nějak, tak nějak líp slyšet. Zvuky by měly jaký v pohodě, teď jsem dělal zkoušku a my se teda vrhneme se na tu cestu, kterou jsme říkali, že teda uděláme. Budeme potřebovat určitě silk touch, protože silk touch bude důležitý, hlavně z důvodu, že si sebou chci vzít tady Ender chestu, která... A víte co, já dám tu Ender chestu do Ender chesty, takže vlastně... To je dobrý. Každopádně teda, nějaký to osvětlení to bude chtít a my nemáme žádný glowstony, takže jako první se asi vydáme do Nedru. Každopádně nevím jak, protože my tam vlastně nemáme ani port. to je špatný. Dobře, tak to uděláme trochu jinak. Kašlem na osvětlení glowstonama, vezmu takhle nějaký torčky, protože torček máme dost, asi ještě jako kouknu kolik je 19.56, dobře. Dneska to asi nebude moc dlouhý díl, jelikož mám hlad a Katie mi dělá v kuchyni palačinky, takže musím pospíchat. A tady nějaký to jungle dřevo, já vůbec nevím, jestli ještě nějaký mám. Tak. No, špatný, nemám. Já nemám žádný jungle dřevo, to si děláte. Nepočkáte, já jsem to nedělal z jungle, kecám, že já jsem to dělal tady z toho tmavýho, jestli si to dobře pamatuju. Tak tam radši ještě nakouknu jenom, abych věděl, jestli potřebujeme ještě něco víc. Ne. Takže je to všechno. OK, a teď to tady začneme teda nějak řešit. Řešit. Tak. A tady už to bude teda zase pokračovat asi rovně. Já se jí předělám půl staku, ať mám dva staky wooden plenku. A tady se zase zahejbá, jak to koukám. Tak to udělám až na... Ty tady nemáš bejt. Já jsem si nevzal tu sekeru. Bitch. Nevadí. Slyším slípky. To je divný. Já jsem sem slípky nedával. No. Nevadí. Tak, trošku. Je to trošičku divné, ale... Nevadí. Hele, já tady udělám tady to. Takhle tady zadělám rovnou, protože... sem nebudem moc... Nebo sem si dáme jenom dveře. A tam si to pak třeba na něco ještě využijeme, uvidíme. Každopádně mám v plánu ukončit první sérii, začít, až vyjde teda jedna pětka, jakoby druhou sérii. Druhá série bude pokračovat, furt budeme mít asi tohle. Ještě si nejsem úplně jistý, neberte to jako nějaký už nějakou 100% věc. Já ještě vůbec nevím, jak to celý bude, ale plánuju to zatím takhle. Takže bych prostě ukončil tu první sérii a ta první série by skončila tím, že my bychom vlastně se přestěhovali, nebo tím by spíš začala ta další série, že bychom se přestěhovali a stěhovali bychom se... Ty vole, co jí děláte, holky? Takovýhle schovaný slejpky. Nevadí, tak a takhle by to teda mohlo být a nevím, kde jsem skončil, takže to nedopovím, jestli jsem to nedopověděl, sorry. Ale jdem to teda takhle stavět, já vám zatím budu vyprávět nějaký dojemný příběhy, jinak I hate PPL, protože nebo to nebyla chyba PPLka, spíš jako toho dodavatele, protože jsem to koupil na kytary CZ, myslel jsem si teda, že je to nějaká kvalitní firma a ano, jako nechci říkat, že by nebyla nějak kvalitní nebo něco,
Každopádně trošku nám zapomněli do vlastně té sady, kterou jsem si kupoval, vlastně toho mikrofonu, toho stojanu a toho popfiltru, nám zapomněli k tomu mikrofonu dát USB kabel, což byl docela problém, takže tím se i omlouvám, že jsem teďko pár dní nenahrával vůbec žádný videa. Ale samozřejmě teď už je to zase v pohodě, zase můžu nahrávat a rád jsem se vrátil na svůj YouTube kanál, který jsem zase dlouho nenavštívil. Nebo ne, já tam koukám pořád, protože vlastně když mi píšete třeba soukromý zprávy nebo něco takového, tak se kouknu nebo nějaký komentáře, když mám odpovědět. Takže já mám vlastně YouTubeko zapnutý v jednom kuse, ale teď jsem ho teda nevyužíval na to, abych natáčel nějaký díly nebo něco. Ale využíval jsem ho jen jako prostředek komunikace s váma. Tak, jinak, bude informačka samozřejmě, vlastně byla informačka, já ji natočím ještě teďko po tomhle let's play a nahraju ji těsně před vlastně vydáním tohoto SPLP. A tady nám máme trošku tmu, tak tady trošku osvětlím, ať vidíte dobře. A kde jsem skončil? Jo, že ta informačka, teda tu informačku nahraju předtím a bude tam vlastně porovnání těch dvou mikrofonů, jak vlastně zní, nebo ne jak zní, ale jaký je vlastně tenhle, jakou má kvalitu a jakou měl kvalitu tamten, protože tamten mi začal celkem blbnout a to, že se sám vlastně hodil do mute módu, nevím jak to říct jinak, asi mute mod bych tomu řekl, ne, prostě se mutnul, prostě se vypl zvuk mikrofonu, vůbec prostě se s ním nedalo hejbat nebo něco takového a nefungovalo to. Takže já jsem byl nucenej, ale byl jsem i rád, že jsem si koupil teda nový mikrofon společně s Katie samozřejmě, protože ty děkuju, že se na to se mnou složila, nebo že prostě my si dáváme peníze spolu, my si věříme, takže vlastně, že jsme hrábli zase do našich peněz a vzali jsme peníze na nový mikrofon, stálo to 3333 korun, já nevím, jestli to bylo přesně 3333, ale nějak takhle s DPHčkem podobně to bylo. Tady se zastavíme, jo, přesně tady, takhle. A tady teda už začíná ten náš jiný design, ten hezčí, ty ovečky, tak, to samý musíme nějak to, čekejte, tady budou dvojdveře, ať je to hezký, a svědí mě ucho, tak čekejte, svědí mě ucho, dobře, a to samý uděláme teda nějak tady, já si nejsem úplně jistý jak, pravděpodobně sem dám taky dvojdveře, nebo sem dám dvojdveře, sem dám jedno dveře, ne, tak sem dám takhle dvojdveře taky. Super, takhle dveře, já bych je mohl vlastně udělat už rovnou tady, jestli tady mám dřevo nějaký, v inventáři mám, to sice jo, ale tady žádný nemám, no tak snad těch, kolik to je, 6, že jo, krát 4, 24. Takže jich udělám jako 18 a ještě 6 tady do, když tak si pak půjdeme natěžit další. Tak dobře. Asi to uděláme tady odsaď, ať to vypadá líp spíš zvenku než zevnitř. Toho se řídím rád. Ať to vypadá co nejlíp zevnitř. A i když v Minecraftu to moc nejde dodržovat, teda protože nemáte moc možností, jak to vlastně udělat, nebo ne udělat, ale jak bych to řekl vlastně. Nemáte moc možností udělat vnitřní interiér, ale pokud máte představivost dobrou, tak samozřejmě můžete udělat nehorázně krásné věci. Jako jsem třeba ukazoval to, co postavila Katie, bylo to sice podle obrázku, nebyla to její fantazie. Každopádně už to, že se si troufla to postavit, i když jí to zabralo jí to fakt hodně času, protože vím, že to se s tím dělala jako strašně dlouho. Tak prostě jo, jako mně se to líbí, mně se to líbí, takhle jsem prostě zkrátím to a prostě se mi to líbí a o to. Tak,
Tady to teda tak nějak máme, mně se to teda moc nelíbí, protože je to takový celý blablabla. Nemá to žádný specifický tvar nebo smysl. A proto se mi to teda tak nějak ani moc nelíbí. Každopádně, až to bude dodesignovaný celý, tak já s tím udělám ještě takový divy, že se to bude líbit všemu, uvidíte. Uvidíte, uvidíte. Tak já bych se najet po cestě, takhle hodím si... Já jsem si nevzal jídlo, jo. Tohle se mi jíst nechce teda. No tak třeba venku někde najdeme prase nebo krávu a rovnou tam zabijeme. Venku zase prší, což se mi nelíbí moc, protože musíme jít těžit. No ještě je noc. Já... Ne, nebudeme provádět. Ale... To... Ten dešť trochu omezíme, spíš vypneme úplně. A já si už nepamatuju zase, kde to, sakra, nevím, kde je ten les sněžný. Jo, vím, možná si to pamatuju správně, takže půjdeme na spavn, a bylo to Ufrikila, já jsem vyházel i všechny ty, veď. No nic, kašle na to, jdeme se najíst, hele, nechali jste nám tady třeba něco? Hop. Tak sníme samý zkažený věci, dneska máme hladovku, zase mi trochu klesly FPS, ale už je to zase v pohodě. Tak, teď se nebudu moc hejbat, protože když se hejbete, tak vám to jídlo vlastně hodně ubývá, ale... Hele, vidíte to. Takže počkáme. To je o tolik, jo. A tak budeme chodit se shiftem. Hele, třeba. To nebude vadit. Jak to teda uděláme? To je špatný docela, že nevíme, kde je ten les. Takže musíme vymyslet náhradní plán. A já se kouknu, co máme. Nebo... Kouknu se, co máme za materiály. Tady, dole. Nějaký, no, dřeva je dost, sandstone asi nebude, co? Sandstone je málo, to je špatný. A tady teda ještě vezmu tohle. Super. Já jsem si nevzal ani tu ender chestu, ať teda ani ty dvě ender chesty. To je divný, ne, když jsem si je bral? Ne, nechal jsem je tady. Nevadí, jdem postavit... Něco, vesničanům. Ale vesničani, tak co, jak se vám tady žije? Já vám sem jdu postavit nějaký hezký baráček. Jde porodnice, tady úplně k ničemu, protože to nefunguje. Každopádně, tudy, já tady mám stone, že jo, ještě, jo, super. Že jsem si nevzal žádný ten. Vy tady máte určitě krafták, půjčíte mi ho, díky moc. A uděláme si zase stone sleby. Takhle, co nejvíce těch máme. Tak. Tak a tak. A vyšlo nám to úplně krásně. Super. A vyházíme tohleto. Pryč. No a... Jdeme nějak dál stavit cestu. Tady bych postavil teďko. Ježiš, teď se mi tady zase budou plést ty vesničani. Nevadí, no. Tady bych postavil baráček. Tady to bych... Ne, tady bylo správně. Sorry. Tady bylo správně. Tady to bych odstranil. Takhle. To jste jaký měl zůstat, ty. Tak. Takhle. Cestu k ním prostě. Chci postavit... sorry, holky. To jsem nechtěl. No a pak si z toho zase předěláme, tady. A já to udělám takhle dvojitý, protože ono se to pak hodně... Prosím tě, mohl bys mě přestat otravovat, kámo? Děkuji. Ono se to strašně buguje, když to. Ty vesničani... Bože můj! Ty vesničani potom pak chodí a vidíte, tady to mám a prostě se to buguje. Děkuji hoši, že mi tady vůbec nepřekážíte, jste fakt moc hodný. Co mě necháváte pracovat, tak až se ti bude chtít vyskočit, jak řekni. A tamhle další. A nevím, mně se prostě změna prostředí asi líbí, nebo... Fakt nevím co.
No vidíte, už mi jsem zasnul. Dobrý, vás, rychle, rychle. Rychle, rychle. Tak. Musíme rychle, nebo tady naši kamarádi hnedka zase přijdou a bude to špatný. Dobře. Z toho sandstoneu, který jsme se natěžili, si uděláme taktéž sandstone sleby. Takhle, tak. A děkuju, že to je takhle připravený. A tady bude teda nějaký baráček, asi tady, to je málo. No, dolů, hop, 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 hop. Tak. Super. Tady nějaký menší baráček možná, asi jo. A takhle to teda tady obestavíme, akorát nevím, jak to tady udělám s těma glowstonama, no, tady vlastně nebude světlo. Dáme ho třeba sem, počkejte. Pojď sem, chlape, pojď sem. Tak. A glow, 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 tady. Glow, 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 no to mělo být glow, glow, glow. Nemělo to být ani glow, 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 ani blow, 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 abyste si nemysleli někteří jedinci. Žádný dvojsmysly. Tak. A... Dělám tady úplně nějak epický. Macha. Macha, kámo, díky. Macha, kámo, běž, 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 běž. Tak, díky. Zase přijde mou glowstone. Nevadí. No, vadí mi to. Vadí mi to strašně moc. Protože ho musím dát sem, tak. Super. No, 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 takhle. Tady ještě teda. Jestli by si mohl ještě jednou uhnout, prosím tě, děkuji ti. Děkuji ti. Vidíte, jak se buguje třeba tady ten, jo, když tam je stone, sandstone slab, takže takový ošklivý. Nevadí. Tak. Tady máme hotovo, teda. A ještě tady, hele, tady už vylezli, tak to tady můžu konečně dát. Hop, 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 ten glowstone zase přemístíme, i když ten je tady možná, a není tady úplně zbytečně dobře. Přesvědčili jste mě, tak. A kolik máme odehráno? No, ještě málo, ještě máme spoustu času. Spousty času a nemáme co dělat. To je špatný. To by se nám nemělo stávat. Musím si to víc připravit. Holky moje, já vám sem hodím glowstone, ať se vám, ať líp vidíte. Samozřejmě, že tady posloucháte celou dobu ty ovce, oni jsou otravný, ale bohužel, musíme to vytrpět, musíme si to, musíme to nechat běžet. Musíme se na to zvyknout. A já bych je potom vlastně, až dodělám ten projekt, mohl i zabít. A teď mě tak napadá, že když už vlastně... jo. Hala, super. Hop. Hop. Hello. Jako jo. Teď mě tak napadá, že... Vlastně, když jsem mluvil o těch... Sorry. O těch ovečkách, takže... bychom mohli udělat další vlastně... Jak říkám vlastně, jsem jak Aby. Aby mě to naučil, trestejte jeho, ne mě, nehejtujte mě. Co jsem chtěl říct vlastně? Ne, ale udělal bych další, teda ten, to místo pro další ovce, nebo jak bych to nazval takhle. Asi jo, tak, pak uděláme jinou podlohu samozřejmě, kde to vypadá, no, dobrý. OK, mám tady vít, nemám, děkuju moc, že jsem si nevzal vůbec nic ani redstone, že jo, já jsem jak frajer, jsem prostě bez věcí, co už, nevadí, že jo, tak. Běžíme zase zpátky, protože jsme tupí, nebo protože Biggiesek je tupej, tak. Jsme nahoře, hop, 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 ty taky, tak. A do tý Ender, vzal jsem si, jo. Hodíme teda nějaký ten redstone, budeme potřebovat lampičky, určitě repeatery, nějaký ten stone brick, takže stony, abych si mohl udělat. Tohle tak až moc nepotřebujeme, i když taky se to pak bude hodit, protože to budeme designovat s tím. Tak hodíme si peříčko a vajíčko. Redstone torčky se hodí, repeatery se hodí, sticky pistony se hodí, tam snad ještě nějaký mám. A ještě mě tak napadá, jestli tam něco potřebuju, ale už asi ne. Takže, jo, sandstone, že jo, jenže
No, já ho tady mám 5, no. To asi moc nevydesignujeme, ale tak musíme si zvykat na to, že jsme omezení. Ne. My to nějak zvládneme, že jo. Hele, ono možná i když udělám tohle, tak s tím trošku, tak ten Minecraft trošku poděláme, jestli teda nepodělá on nás. No, podělal nás. tak můj plán nevyšel, no. Nevadí. Nevadí, podělal nás Minecraft. Tak, aspoň ty 4 máme. A já tady na to nemám ani vykopaný místo, ok. Takže kolik potřebujeme od tady toho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A k dalšímu je to 11, teda tudíž 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, je 10, 11, jo. Já už to tady mám předkopaný, jenže ono jsem, já jsem se tady prohrával úplně někam. A to je jedno, to teďko nemusíme vůbec řešit, protože tady to, tady ten prostor vůbec nepotřebujeme, tak. Hodíme sem torčku, ještě že máme lopatu, protože s tou to půjde teďko líp, že? Tak. Hop, hop, hop. V klídku nebudeme nikam pospíchat. A tak. Nějak, kdyby někdo chtěl save ze světa, tak vám ho asi nedám. Není to z důvodu, že bych vám ho nechtěl dát, nebo že bych vám nechtěl jako dávat kvůli tomu, že byste mohli prostě to říkat třeba, že je to vaše, nebo že jste to postavili vy. O tom je ani sakra. Jsme přímo nad našima těma. Nevadí, no. Tak, hold, takhle. Tak, dobrý. Připraveno pro další činnosti. Super. Jak to teda tady máme? Tady máme teda ty smutlení sandstony. Hop, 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 hop. Tak, to je všechno, co můžeme udělat ze sandstonu. Ostatní musíme udělat teda jenom z těch stone bricků a potom to dodesignujeme, až půjdeme na písek. Já asi udělám jednou prostě zase zrychlený záznam nebo timelapse vlastně toho, jak těžím jenom písek, protože to moc lidí asi nebude bavit. A nebo to udělám v livestreamu, protože není na livestreamy lidi sice nechodí, ale... Ale to nevadí, hele, já to musím ještě to, jo. Ještě tady nahoře vykopat to jedno vejš. Skopeme ještě jedno patro tady. Aspoň máme víc stonu, já tady kopu, tyjo. Tady kopu úplně blbě, nevadí. Tak už to budeme mít. Tak to tam vyplním, to teďko nebudeme řešit. A jdeme na to. Jdeme na to, jdeme na to. Počkat, počkat, ty tady vůbec nemáš být? Jsem zjistil. Jsem zjistil, že tady vůbec nemáš být. Protože se jede už od tady toho, že jo. Tak. Pak teda 3. 3. Takhle. A místo toho dáme třeba zatím bílý dřevo. Taky takový. Hezký. Ale to bude až, já tady mám sekírku, to bude tady, pak tady tady, tady tady, a tady tady, ne. Ježišku, nám došlo dřevo, tak. Vypadá to stejně? Vypadá to, že jo. A tady budou teda potom 4, je, no, to pak dodělám, to je jedno, tím se nebudu teď dělat. Tak, ok, zbytek uděláme. S tombrikama? Ty jsi svíníka. Tak. To já mám fakt ten hlad fakt čím dál tím větší a větší. Budete mě muset omluvit, ale asi to budu muset ukončit, abych se mohl jít najíst. Ne, tak ještě si tady vykopeme tu díru na to, aby jsme to měli připravený. A můžu to ukončit, už je to stejně celkem dlouhý. Teď budou 3 bloky, kde budou grass bloky teda. Ty budou tady takhle nahoře. A přemýšlím, jakou tam uděláme barvičku, tak mi schválně do příštího videa můžete napsat do komentářů, jakou barvičku byste tam chtěli. Koukal jsem, že i celkem někteří mí vlastně, někteří mí fanoušci
začínají být i aktivnější, nebo jakože komentujou víc, což je super, to se mi líbí, takový buďte. A určitě to nenechám bez nějaký odměny, takže jako odměna by třeba mohlo být natočení videa se mnou, či cokoliv jinýho, že jo, protože přece jenom občas sem tam mi někdo napíše, jestli se mnou může natočit video, a já říkám proč ne, protože samozřejmě, když mám čas na to natočit to video, tak není problém ho natočit. Samozřejmě, když není čas, tak mě nemůžete spamovat, abych ho prostě, abych s váma šel natáčet a blablabla, buchyce ještě, protože prostě ten čas na to není, ale když prostě, hej, co je, to moc splný, to je vyčurený. Už to můžu sebrat, bylo to jenom bugnutý, protože to bylo zaseknutý nahoře. Dobře, tak tady vykopu. Kde je tady to? Myslím, že tu? Tu nebo tu? Tu nebo tu? Nad tím druhým blokem, takže tady. Tady. A redstone lampy jsem uklidil i s redstone torčkama, takže... Ne, já chci ten stone. Kdyby stejně stone brick, tak to můžu rovnou vyměnit. No, pojď. Ne! Neprovokuj. Tak, potřebuji tohle a tohle. A vyboru join the game. Takže skvělý, ten už určitě čekáš. S ním budu zase hrát, protože jsme samozřejmě domluveni, že až donatáčím, tak půjdeme hrát Minecraft na jeden server, který chodíme. Nebudu říkat na jaký, protože... Nebo říkat nějaký, protože zatím nechci nějak to ten server zveřejňovat, zatím nějak mě nenatchnul úplně. Tak podle mých představ spíš se mi tam nelíbilo, protože vlastně my jsme se tam sami postavili takový skvělý barák a admin vlastně, ale prostě hráč na tom serveru nám to tam rozgrifoval, pak se k tomu ještě nepřiznal, napsal, že Aviboro je, to vám musím říct, napsal, že, a já jsem to dal jedno níž, napsal, že Aviboro je jeho kamarád a že mu to dovolil, každopádně si chlapec asi neuvědomil to, že Avi zrovna byl na serveru a prostě nebo řekl, že to jako, že vůbec nic takového neřekl, nebo nic takového. No a tak se to nakonec teda vyřešilo a dostal ban, každopádně ten admin, který tam zrovna byl, mu ten ban vůbec dát nechtěl, což jsem docela koukal, jako že když mají v pravidlech negrifovat, tak jako proč nedostane ban prostě za to grifování. Možná jako měli jsme se tam udělat resku, ale hráli jsme tam první den, fakt jsme ten barák postavili strašně rychle, viděli jsme to až večer a pak jsme šli z kompu, tak resku jsme chtěli udělat druhý den, ale když jsme tam přišli, tak vlastně už byl rozgrifovaný barák, takže to nám trošku nevyšlo, ale to nevadí, kolik je to ještě bloků, dva, tak já ještě vykopu ty dvě řady, takhle. A rozloučím se s váma, protože už se blížíme k hranici 30 minut. A kdybyste teda měli zájem o to, abych vám řekl, kde na tom serveru teda hraju, tak určitě napište do komentářů, já budu jedině rád, pošlu vám určitě IPčko, nebo na to udělám recenzi, i když ještě není úplně rozjetý, ale i tak na to můžu dělat recenzi a vy se tak dozvíte vlastně, vy se dozvíte o tom serveru nějaký bližší informace, který by se vám mohly líbit, který by vás mohly zajímat a který by se vás mohly týkat, pokud byste tam samozřejmě hráli. Tak, ještě by mě takhle podlahu a to je pro dnešní díl všechno, já se vám pomaličku rozloučím. Já vám děkuju za shlédnutí, protože koukám, přesáhli jsme 10 000 odběrů, což je
naprostá super věc, protože takový pocit jsem nezažil už dlouhou dobu, kvůli tomu, že vlastně na tom starém kanálu jsem měl nějakých 20 nebo 30 tisíc a teď, než jsem se dopracoval k těm 10 tisícům, tak to bylo celkem dlouhá doba, několik měsíců, ale nakonec jsme se tam společně dopracovali a já vám za to děkuju. Takže budu rád, když dál budete sledovat moje videa, lajkovat moje videa a pokud jste tu noví, tak budu rád, když dáte odběr. A pokud jste tu noví, tak vám ještě ukážu, na co vlastně vůbec slouží tato ovcofarma. Tak, tady ještě musíme vystříhat tady dvě. O, tak, ještě tamhle tu jednu. Tak, super, teď nám vlastně připluly tamhle třeba červený vlny všechny. No ne všechny, ale některý. A vidíte, všichni jsou ostříhaný, teď budou jíst, jak prokoplí. Já tady přidám a už máme přes tak. To sami udělám tady a protože jsem línej donést si sem vít, tak si je nikdy nerozmnožím a nebudu jich tady mít pět, stejně jako jich mám, stejně jako jich mám pět, hele, ještě tady, stejně jako jich mám pět vedle, v červený, ale jo, já se k tomu někdy donutím a někdy to prostě to budu muset udělat, hele, koukejte, mám tady rozsvícenou lampu, to byl ten hacker na mainu, že jo? No nic, já se vám loučím, děkuji vám za shrnutí ještě jednou a jakýkoliv dotazy či ostatní věci, které vás zajímaví, směřujte do komentářů nebo do soukromých zpráv. Ahoj!